Dobrý den, mám pro vás poslední vydání Opavského expresu v roce 2017. Připomeneme vám termín lednových prezidentských voleb. Ukážeme vám, jak by mohl být využitý areál bývalých dukalských kasáren. A nakonec si připomeneme preparátora Viléma Borůvku, který celý svůj profesní život zasvětil Slezskému zemskému muzeu. Blíží se termín prezidentských voleb. Připraveny jsou obálky, urny a během prvních lednových dnů se začnou distribuovat do schránek také hlasovací lístky. Obyvatelé místní části Opavy Suché Lasce budou kromě volby hlavy státu hlasovat také o tom, že nechtějí, aby jejich obcí vedl obchvat sousedního Komárova. Připravit zástěny, hlasovací schránky, nachystat volební lístky. Konec roku je pro úředníky opavského magistrátu hektický. Blíží se totiž volby prezidenta republiky. První kolo proběhne 12. a 13. ledna. Hned vlastně, jak nám skončily volby do poslanecké sněmovny, tak hned dva dny na to nám přišly první materiály k prezidentským volbám, takže už jsme distribuovali obcím. Jinak řešíme volební místnosti, řešíme naše zapisovatelky, řešíme vše vlastně okolo to, co není vidět v rámci těch dvou volebních dní tolik. Ale pro nás je to gro. Kromě toho úředníci připravují také voličské průkazy, které umožní lidem hodit svůj hlas do urny mimo místo trvalého bydliště. Je možno požádat o voličské průkazy, a to buď osobně, nebo je možno zažádat elektronicky nebo poštou s úředně ověřeným podpisem. Termín vydávání voličských průkazů začíná s 28. prosincem. Při poslední volbě prezidenta v roce 2013 o ně požádalo 260 lidí v prvním kole. V kole druhém se jejich počet zdvojnásobil. Občané místní části Opavy Suchých Lasců budou v jeden termín volit nejen prezidenta, ale také se vyjadřovat v referendu k plánované stavbě obchvatu sousedního Komárova. Hlasování ale bude probíhat odděleně. Pro voliče je důležité, že bude ustavená zvláštní místní komise, která bude vlastně jako kdyby jenom pro to místní referendum. Dobrou zprávou je, že v průběhu voleb bude otevřena přepážka, kde bude možné vyřídit si nový občanský průkaz v případě, že u stávajícího dokladu skončila platnost. 315 nových bytů by mohlo podle studie vzniknout v části areálu bývalých dukalských kasáren, který je po vystěhování armády nevyužitý. Výstavba bude v rukou developerů. Zatím je vše ve fázi příprav. Areál dukalských kasáren z 19. století v sobě skrývá velký potenciál. Část plochy je využitá, většina však leží už 10 let ladem poté, co odtud odešli poslední vojáci. Centrální část 11-hektarového areálu s historickými budovami zatím zůstane tak, jak je. Ovšem navazující sklady, správní budovy a maštale půjdou k zemi. Namísto nich zde budou byty. Varianta, kterou architekti navrhují, obsahuje samostatně stojící domy. Zalíbila se nám tím, že mohla vytvořit jednotlivé skupiny bytových domů, které mají potenciál se zadávat jednotlivým skupinám developerů a skýta nám tu určitou variabilitu. Domy budou čtyřpodlažní a každý byt bude mít k dispozici malou zahrádku či terasu. Počítá se s 315 byty o velikosti 50 až 100 metrů čtverečních. Parkování bude částečně řešeno podzemními garážemi. Autoři architektonicko-urbanistické studie řešili také chybějící propojení této lokality s přilehlými částmi města. Kromě bytových domů jsme tam navrhovali i záležitost propojení pěší lávkou mezi Bochenkovou ulicí. Dále jsme navrhovali liniový park. Ten vytvoří přirozenou bariéru k železnici, která tudy prochází. Jednotlivé domy by měly mít kolem sebe dostatek volného prostranství i zeleně, kterou budou tvořit z velké části zdejší vzrostlé stromy. Budeme připravovat projektovou dokumentaci pro páteřní komunikaci pro základní sítě, aby případný investor už měl uspořený nějaký čas. Příští rok dojde k demolici starých objektů na asi 2-hektarové ploše, kde budou nové domy stát. Opava má po 8 letech nový územní plán, který na svém zasedání odsouhlasili zastupitelé. Tento dokument ustavuje základní podmínky pro výstavbu a rozvoj města. Prioritou bylo minimální zabírání zemědělské půdy a rozšiřování města do volné krajiny. K návrhu územního plánu proběhlo několik veřejných projednání a bylo podáno 384 námitek. Dopravní podnik plánuje přestavbu zastávek MHD na bezbariérové tak, aby mohli lidé na vozíku či seniori pohodlně nastoupit. Ve městě je celkem 220 zastávek, z nichž některé už bezbariérové jsou. V následujícím roce k nim přibude 9 dalších. Opravy za téměř 2 miliony korun by měly být pokryty ze státní dotace.
Od příštího roku se změní systém vítání občánků, a to proto, že v zemích Evropské unie začne platit nařízení o ochraně osobních údajů. Rodiče narozených dětí se budou muset k tomuto obřadu přihlásit. Formuláře najdou na webových stránkách města nebo si je mohou vyzvednout osobně na magistrátu. Nový systém začne platit od května. Slezské zemské muzeum připomíná malou výstavou nedožité 85. narozeniny preparátora Viléma Borůvky, který celý svůj profesní život zasvětil této instituci a vytvořil zde nespočet preparátů, které jsou základem muzejních sbírek. Byl také vášnivým cestovatelem. Mnohé exponáty pocházejí právě z jeho cest. Základem výstavy ve Slezském zemském muzeu, která připomíná Viléma Borůvku, jsou jeho snímky z cest po Indii na přelomu 70. a 80. let. Navštívil ale také další země, jako třeba Brazílii, Mongolsko, Kubu, Vietnam či mnoho dalších destinací. V prvé řadě byl ale Borůvka preparátorem. Každá takováto cesta především obohatila zoologické sbírky muzea. Cestovatelství byla jeho velká životní vášeň. Již jako kluk miloval knihy Holubovi, Stankovi Ráze, viděl v tom velkou romantiku. Dá se říct, že to byla taková vášeň, že i na úkor rodiny a na úkor svého volného času podnikal tyto pracovní výkony a cesty. Borůvka byl mistrem svého řemesla, a to přesto, že byl vlastně samoukem. Vystudoval sice výtvarnou školu, ovšem hned v 18 letech měl jasno v tom, co chce dělat, a nastoupil do Slezského zemského muzea. Pracoval zde až do roku 2014, kdy zemřel. Neuvěřitelných 64 let. 10 000 exponátů ze zdejších sbírek jsou vlastně jeho dílem. Zajímavým preparátem expozice Příroda Slezská je preparát šakala, kterého vidíte tady za mnou, šakal obecný. Jedná se o kůži původem z 19. století, kterou přestavěl Vilém Borůvka. Právě opravy starých vycpaněnečí kůží se staly jeho doménou. V republice nebylo většího odborníka. Chodili se k němu školit také kolegové. Vilém Borůvka byl nadšený muzejník, milující muzeologii, s velkým entuziasmem přistupoval k sbírce. Určitě by měla radost také z preparátů slona indického, které se během uplynulého roku podařilo Slezskému zemskému muzeu získat. V české premiéře uvedlo Slezské divadlo operetu Emericha Kalmána Arizona Lady. Autor slavné Čardášové princezny tímto dílem uzavřel svou tvorbu. Opereta plná kovbojů z divokého západu, kde nechybí láska, koně ani zločinci. V sobě nese stopy stylu amerických muzikálů. Ona má ráda jeho a on má rád jí, jednoduché, že? Opereta Emericha Kalmána Arizona Lady byla poprvé uvedena v roce 1954, tedy rok po smrti svého autora, který ji nestihl dokončit. Udělal to za něj jeho syn. Na prknech Slezského divadla si odbyla svou českou premiéru teprve nyní. Režie se ujal opavský rodák Dominik Beneš, který tady před 2 lety nastudoval muzikál Limonádový Joe. Pro mě je to žánr jako zábavný, takový lehký, s nadsázkou, a vlastně má za si myslím pobavit lidi a vytáhnout je ze všedního stereotypu, aby přišli prostě do divadla a odcházeli prostě s úsměvem. Arizona Lady není jméno hlavní hrdinky, nýbrž koně, který ovšem způsobí, že se majitelka Ranče Lona zamiluje do zpívajícího kovboje Roye Dextra. Nejen o lásce, ale i o ukradeném závodním koni je příběh, který se odehrává v roce 1920 v Arizoně. Je to mladá holka, která žije na farmě, kterou zdědila po svých rodičích. Vydřela si tam absolutně všechno, daří se jí velice dobře a tak trochu jí chybí ten milostný život. Roye Dexter, klasický americký kovboj, který putuje světem a zamiluje se do hlavní představitelky Lony, která v podstatě změní jeho život a jeho postoj k životu. Na jevišti se představí všechny umělecké soubory Slezského divadla. Scéna je snad od začátku do konce zaplněná herci, zpěváky i tanečníky. Chytlavé Kalmánovy melodie doslova vybízely vsunout do inscenace mnoho tanečních obrazů. Musím myslet na to, že prostě scéna bude jakýmkoliv způsobem zastavěna, nebo bude tam celý operní sbor. Opereta Arizona Lady je přehlídkou nejrůznějších hudebních stylů. Uslyšíte zde samozřejmě country, ale také valčík, foxtrot nebo boogie-woogie. Dnešní 10minutovka událostí z Opavy je u konce. Přeji vám hezký zbytek dne a nashledanou příště.